Úřad pro ochranu hospodářské soutěže rozdává další nemalé sankce, přitom ale sám čelí kritice. A pruhovaná flotila se rozrostla o další dva kusy. A nebo ne? Dozvíte se v Expressu. Uvádění do provozu první české dvouzdrojové jednotky od Škody Group pokročilo do další fáze. Začalo testování na Velimském železničním okruhu. Jde o první ze čtyř objednaných jednotek pro provoz v Moravskoslezském kraji. Na první pohled se liší vzhledem, který zdůrazňuje to, že jednotka je schopná jezdit jak na elektřinu strojového vedení, tak na baterie, které právě při této jízdě elektrický proud akumulují. Jinak je prakticky stejná jako Regio Pantery. Čtyři jednotky BEMu by měly vjet v prosinci. Objednali si je České dráhy pro provoz na některých tratích Moravskoslezského kraje. Bez soutěže. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže za to pokutoval zatím nepravomocně 6 miliony korun. Naopak ve Středočeském kraji vyjel první Region Panther v novém vizuálu pražské integrované dopravy, konkrétně na lince S4. A o Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže ještě jednou. Nyní totiž čelí kritice od Sdružení dopravních podniků České republiky. To upozorňuje na to, že pod zástěrkou ověření tržního prostředí dlouhodobě úřad straní dodavatelským firmám a uznává jejich námitky i v situacích, kdy jsou jednoznačně nesmyslné nebo jen obstrukční. Díky tomu tak dopravní podniky přicházejí o část či rovnou celou dotaci. Na tom pak doplácí daňoví poplatníci, jelikož dopravní podniky jsou závislé na financování z městských rozpočtů. Sdružení dopravních podniků tak úřad vyzývá, aby své kroky a postupy přehodnotil, a to tak, aby byly v souladu se zásadami spravedlivé soutěže i se zájmem veřejnosti. Ministerstvo dopravy přišlo s návrhem na zvýšení ceny pokuty za jízdu bezplatného jízdního dokladu. Léta se totiž nezvyšovala. Podle ministerstva dopravy výše pokud již dávno neplní svou zejména preventivní úlohu. To jest odrazovat od toho, aby cestující cestovali bez zaplaceného jízdního dokladu. Uvádí to v novele zákona o silniční dopravě. Resort dopravy přitom upozorňuje, že jde jen o horní hranici. O tom, zda pokuty k této hranici skutečně navýší, se budou moci jednotlivé dopravní podniky rozhodnout sami. Zájem o navýšení pokut už dříve avizovala pětice dopravních podniků v největších městech v čele s Prahou. Připouští ale, že navýšení pokut problém s jízdou bez jízdenky nevyřeší. Jednak je počet černých pasažérů v české městské dopravě relativně nízký. Významnou část těch chycených pak představují ti stejní lidé, od kterých je šance na vymožení pokut poměrně nízká. Ve spolupráci s e-shopem e-doprava jsme si pro vás k našim narozeninám připravili celkem 3 varianty triček s naším potiskem. A nejen to, se slovým kódem Metrobus máte 5% slevu na celý nákup. O novém dopravci na provoz západních expresů, tedy linky X6 z Prahy přes Plzeň do Chebu a rychlíku R16 z Prahy přes Plzeň do Klatov, respektive Železné Rudy Alžbětín, bude jasno nejdříve na konci roku, tedy o 5 měsíců později, než bylo v plánu. Důvodem je žádost jednoho z uchazečů soutěže, který požádal o úpravu dokumentace v části, která uvádí, že v případě zničení vozidla musí uchazeč vozidlo nahradit ve lhůtě jednoho roku jiným vozidlem, splňujícím požadavky nabídkové dokumentace. Tento uchazeč uvedl, že lhůta jednoho roku je příliš krátká a že není reálné této povinnosti řádně dostát. Nový dopravce má provoz zajišťovat od roku 2027. Do té doby tak změnu v cestování z Prahy na západ přinesl alespoň pokrok v rekonstrukci této trati, když minulý týden s několika měsíčním zpožděním došlo k otevření odbavovací haly na nádraží v Berouně. V Pražské ulici začala brát i tramvaj 15. evidenční čísla 9269 a s neobvyklým polepem. Nejedná se totiž o nový vizuál pražské integrované dopravy, kde se na první pohled mohlo zdát, jelikož proti instalaci na tento typ vozu tvrdě vystupoval designer návrhu tramvaje Patrik Kotas. A vystupoval tvrdě tak dlouho, až došlo k udělení výjimky. Jedná se tak o komerční reklamní polep ke 30 letům pražské integrované dopravy. Jak dlouho na tramvaji bude, zůstává otázkou. To, co se stane při nesprávném odstavení vlaku, jsme mohli 2. května vidět při nehodě třívozové jednotky Regionova, tedy jednotky řady 814 obce Klínec, nedaleko Čisovic. Právě odtud se nezajištěná jednotka rozjela. Za svou 5-kilometrovou cestu projela 4 přejezdy zabezpečené jen výstražními kříži, než dorazila k oblouku, kde vykolejila v rychlosti 103 km za hodinu. To je o 23 km v hodině více, než je maximální konstrukční rychlost Regionu a více než dvojnásobná rychlost, než je v tomto úseku trati povoleno. Škoda byla odhadnuta na 91 milionů korun. Po dohodě se Středočeským krajem vyrostou v Kolíně a Nymburce nová parkoviště P plus R. V Kolíně by měl vyrůst nový parkovací dům v těsné blízkosti zdejšího nádraží.
Parkoviště Park and Ride v Nymburku je součástí větší územní akce, která si dává za cíl sklidnění dopravy v okolí sportovního centra Veslák. Podle dohody města zaplatí projektovou přípravu, kraj pak stavbu. Finální schválení musí ještě projít zastupitelstvem. I nadále je přerušen provoz u Masarykova nádraží přes Libeňský most, na tramvajové trati na Pankrát či omezen ve Štěchovicích nebo na několika dalších místech na železnici. Naopak k posílení provozu i nadále dochází na lince metra B v souvislosti s mistrovstvím světa v ledním hokeji. Na lince AS pražského letiště Václava Havla na hlavní nádraží či tuto sobotu na linkách 360, 513, R17 a R49 díky 57. ročníku pochodu Praha-Prčice. Vybrané rychlíky ten den budou zastavovat železniční zastávce Hermeničky. Na tento den nabízí České dráhy i speciální celodenní jízdenku. Stejně tak, jako se zavřely dveře autobusu Za mnou, který nám při natáčení dnes dělal společnost, se zavírají i dveře za dnešním expresem. Závěrem bych chtěl ještě připomenout, že máme vlastní metrobusí trička. Najdete je na e-shopu e-doprava. Se slevovým kódem Metrobus máte 5% slevu na celý nákup. Já už musím jít, mě to jede.